Krásný dobrý den, vítejte v projektu, který slouží jako podpora pro všechny z vás, kteří řešíte nějaké změny ve svých životech, ať už v partnerském vztahu nebo v práci a podobně. A máte třeba pocit, že byste tyhle změny lépe zvládali, že byste jimi procházeli jednoduše, že byste si prostě z těchto změn udělali kamaráda, řeknu to takhle. Jako pomoc pro tohle jsem připravil 4 takové možnosti. Jedna z nich je trénink, který je tady vedle mě a který máte možnost získat zdarma tím, že zadáte své jméno a e-mail tady do těch kolonek. Další možností pro ty, kteří rádi čtou, tak je takový inspirativní blog, kde píšu články ohledně změn, které mě osobně baví. A pokud máte Facebook a máte rádi spíše jakoby stručné věci, tak máte možnost si přidat mou Facebook stránku, kterou najdete v kontaktech. A pokud řešíte nějaké individuální témata okolo změn a rádi byste to řešili spíše tak jakoby soukromně, tak je tady pro vás možnost osobního průvodce. Upřímně vám přeji, ať jedna z těchto pomocí se pro vás stane tou vaší pomocí a mějte fajn den.